Národní umělec, básník Fráňa Šrámek zemřel. Žije však dál svým dílem, prózou a básněmi, milujícími život a mládí, zpívajícími o kráse rodné země, básněmi, které v překrásných slokách vítají šťastné jaro naší vlasti, osvobozené sovětskou armádou. Na smuteční slavnosti v Domě umělců v Praze projevili svou lásku zesnulému umělci, zástupci vlády, mládež, příslušníci armády, členové lidových milic, básníkovi rodáci, spisovatelé a herci. O životě i uměleckém růstu Fráni Šrámka promluvil laureát státní ceny, básník Vítězslav Nezval. Fráňa Šrámek zpíval o bolestech a štěstí svého lidu. A československý lid přijímá s hrdostí a láskou jeho odkaz.